Medkarou nahoru. Kam jedou Medka? Tomášku dolů. Spotkem, čekají tak mírně na regnátoru v spot. Když tam bude hodně, otáčej. Pohyb tam je. 15 na dým. Tak, otáčejte Medka. A E5-ky jedu na ty Medka, jo? Tady, zkusíme. Jo. Je to jedno aspoň, nakrmit ho. Tak. Ježiš, vypnu, můžem s těma Medkama jet. Medka, můžete se na ty Medka. Tak jeďte na Medka, jestli tam není. Určitě. I ty E5-ky? Ne. Bacha, to ano. Je to, jo? Ale jede jenom s těma Medkama. Já nás taky kilo vypne. Nemaj, maj artu, jo, musím. Ty vole, to je. Tam neprejdeme s tými E5-kami už. Musíme jet nahoru, nebo nás to kilo vyndá. Jo. Ty Medka musíte velice rychle vyndat. Pomoc Heavinám. Heaviny, máte tam J7, která jde první, tak? Krásný soustřel. Další Heavinu. Pak máte Metro tady, jo. Metro, zase Medka. Gerovi vpravo. Dobrý. Vypněte ty Medka a jeďte hned sem, hle. Ty E5-ky už to můžu otáčet, možná na nějaký nebo někdo. Artina vystřelila, jo? Jo, Artina mě zabila. Kam mám jet? Jo. Štej, na ty heaviny, na ty heaviny, pomožte našim heavinám, Medka. Kilo tam nechte. Kilo nechte naposled. Tak na to no teď vysype. Já už ani nedobil. Tak už tam jezdí. Tomášku opatrně, už to... Hlavně v klidu, no. Chlapi, jo? Jo, máme Artinku. A HPčka vyrovnaný. Oni mají taky Artinko. Kilo má zádech, vystřelí, jo? Dobře, to je pro mě. Ta stovka jede nahoru. To metko, tak jo, super. Dobře. Stovku máte na kopci, jo, musí tě vypnout. Godlike máte. Dobrý už. To ti nemáte jak pro Artina. Sedma na dopnutí tam, jo. Artina. Mě zabila. Vykoukněte ty E5, zapte tady tu sedmu. Vykoukněte a zapte jí. No vystřelila, nejde sraček. Tady máte dvě, ještě tam jeden tak na dopnutí, ne? Já vám je spotnu. Ale tady je tank na dopnutí. Sedmička jedna, no. Nebo já mám 10 vteřin, tak počkejte. RT 30. Obíží vás Bacha, to, jo, 30 Bčko. Jo, pozor, a nahoře ta sedma. Pane Bčko, máme do záchodu. To je a 30 Bčko. Dopnu sedmu. Tady tu zabiju. 15 nabijím. Otoč, bacha na to Bčko, jo? Bčko vzadu. Dopínám. Bacha na tu sedmu ještě. Přiždí, mám poslední náboj ještě v Bčkovi. Kemper, vo. Tam. Ramink. On má plný HPčka s tou sedmou, teda ještě před chvilku měl. Jolo. Dobrá hra. Ramin, ty vole, já ho dvakrát dingnu ze zadu, Bacho, tak tím tam. Dobre. Neskutečné, ty vole. Nedoletěla. 591. To nebyl moc Ramin Speed.